celou hru budeme držet jen jedno jediné hrabství a přesto prostě nejede vlak. Je to vůbec možný? Pojďme to zjistit. Takže půjdeme do českých zemí a vybereme si Plzeň. Jenomže tady ten hostivít, on totiž je to hlavní dědic celého českého vévodství, tady toho vévody Neklana, to se nám nehodí. Takže my s tím uděláme velice jednoduchý proces a sice založíme si novou postavu, nějakou krásnou, která nám bude podobná, takže dáme si jméno Jiří, protože to je myslím hezký jméno, proč ne? Nějaký hezký emblém a budeme se jmenovat, náš rod mocný bude Bobsonovic, tak, to si myslím, že je celkem přijatelný. A pojďme to tady trošičku změnit, říkal jsem si, že bychom mohli mít zelené pozadí a na tom bílý emblém, který bude vypadat asi jako B. Ale proč je to naopak? Zkusme to převrátit. To se myslím scale X, jo dobrý, tak co vám to připomíná? Připomíná vám to něco? Jestli jo, tak to je správně, to by sakra mělo. Tak, pojďme si ještě upravit sami sebe, protože takhle já nevypadám. Jako je docela fešák, to jako jo, ale já úplně nenosím jako vousy, abych se přiznal. Ani dlouhý vlasy nenosím, takže zkusme si tady vybrat velmi krátké a nejsem blondiák. Tak a tohle taky nejsem já, ale dejme tomu, že dáme si finské, ale houbelec finské, tak ukončíme to. Finish může být taky finské, že by to zmátlo. Tak pojďme si ještě tady dát 25 let, jo, to můžeme nechat. Vejška, no dejme tomu, vzdělání budeme mít v penízkách, ve správcovství. Hele, nebudeme to úplně pustit na maximum, dáme si 3 hvězdičky, jo. Budeme, jaký bychom tak mohli být, čověče? Já jsem celkem kliděs. Budeme ambiciozní a budeme tvrdohlaví, to se nám bude hodit. Tam je vysoký to správcovství a dokonce health boost, no tak to jo, tak to beru. Tak, co se týče ostatních vlastností, tak hele, to si musíme zasloužit, jo, to si dávat nebudeme. A budeme dobrý teda v tom stewardshipu, to jsem si řekl, že jo, tam si dám klidně 20 a v tom ostatním, víš co, já myslím, že můžeme být klidně tak jako 7, to je nějaký tak jako průměr. Budeme ženatý? Ani ne, asi ani ne, můžeme mít jednu dceru, ať nežeru, syna si bude muset ještě pořídit, tak já myslím, že postava dobrá, můžeme začít hrát. No a vy samozřejmě hned na začátek vidíte, že já úplně nesplňuju to, co jsem si přece vzal. Já bych chtěl mít opravdu jenom jedno hrabství celou hru. Takže co my uděláme je, že tady ty doudleby někomu obratem věnujeme. Máme tu někoho, koho bychom se chtěli zbavit. Já když mu to věnuju, tak on mi asi odejde ze dvora takový človíček, že? Tak třeba tady Jaromír, jo, ten nemá vůbec žádný staty. Ten je mi celkem k ničemu, takže já ti věnuju doudleby a voilà, máme Plzeň. Máme Plzeň, no, takže jsme vazalem tady toho vévodství českého, dobrá. Jsme, jestli se nepletu, kmenový, oj, to je člověče výhoda a nevýhoda zároveň, a tím se budeme se ještě zamyslet. A náš pán je feudální, to je zvláštní situace, není tady, ale jo, je tady, hele, že bychom mohli adoptovat feudalismus, to by se nám hodilo, čím dřív, tím líp, co na to potřebujeme? Potřebujeme mít alespoň limitovanou kmenovou autoritu, tak to můžeme klidně udělat rovnou teď, to si myslím, že je taková první věc, co uděláme. Tak, co dál ještě potřebujeme? Potřebujeme, aby slovanská pravda byla organizovaná, to znamená reformovaná. No, tak to bude problém. To bude docela velký problém, protože my jsme, jestli se nepletu, slovanská pravda, jasně. A co kdyby jsme... Co kdyby jsme se stali katolíkem? To bychom mohli. Potřebujeme na to 255, tak to nemám na rozdávání, takže budeme muset jít na pouť. Musíme to dobře načasovat. Pokud já bych se teď změnil v křesťana, tak by mě pravděpodobně můj lení pán s tím pěkně vyprudil. Ale víš co, my si proti němu možná rovnou z fleku tady takhle založíme frakci za nezávislost. Tak. A pokusíme se odstrhnout, pokusíme se, no budeme to muset nějak dobře načasovat, tyjo.
Když nad tím tak přemýšlím, to je jako jistý. Jistý taky je, že budeme potřebovat nějakou šikovnou alianci, sami toho asi úplně moc neutlučeme. Máme 200 lehkých tady těch úplně obyčejných vojáků, dobře, může být. Myslím si, že nějakou prestiž máme i na zdařbůh, můžeme si třeba ještě najmout pár zbrojnošů, ty jsou fakt dobrý, ale hlavně budeme potřebovat spojence. A Barbora Bobsonovic, 9 let, dcerka, já myslím, že to je dobrý způsob, jak získat spojence. Provdáme tě, holka, provdáme tě za. Tak, a teď je otázka, co se tady nabízí. Takže si to srovnáme podle síly aliance. Berestie. Třeba bych něco, co je možno blízko. Krakov. To je velmi blízko. Krakov. Kolik pak máte vojáků? 1200. No, to je docela slušný. Takže my tě, holka, provdáme za čífta na krakách Krakově, nebo respektive zaslíbíme tě teprve 9 let. A tím získáme skvělou alianci. My bychom mohli i sebe oženit. Už jsem chtěl říct provdat, ale radši se oženíme. To bude praktičtější, ale já osobně bych chtěl založit nějaký pěkný rod, takže si dáme dědictelné vlastnosti a zkusíme získat už, tož tady není moc teda ale na výběr, čověče. Zkusíme získat ideálně třeba, že bychom byli rychlí. Tak, zkusme si to srovnat podle toho stewardshipu. Chtěli bychom, aby naše žena byla co nejlepší ve stewardshipu, protože tady Kristina z Polabí je docela vhodná manželka. Hele, při nejhorším ji vyměníme. Je dobrý, že se můžeme v klidu rozvést, kdykoliv budeme chtít, dokud jsme teda slovansko-pravdaři. Takže to je takový základ. Jinak co se nás týče, tak bychom si ještě měli určit nějaký životní styl. A samozřejmě to bude ten stewardship, který jsem říkal, že bych chtěl tady frčet. Zvyšovat doménový limit nám moc jako zatím nedá nic, takže určitě příjem plus 10%. A máme 3 perky, no jasně, vlastně my jsme začínali jako 25-letý, takže to nám dává nějaký ty perky už do vínku, takže určitě zlaté obligace, výborná věc. Vybírání peněz, 25%, super. Co je tohleto? Ve válce plus 10, ve válce moc asi nebudem, vazaly nemáme, to, takže to nepotřebujeme. Tohle by se mohlo hodit, ale ne úplně teď. No tohle by se určitě mohlo hodit, levnější budovy, co je tady dál potom, rychlejší budovy, development bychom potřebovali. Možná by stálo za to rovnou si nastavit tady toho našeho kancléře, kolik to dá, 6%. No dáme si, hele, zvýšit development, tím ztracíme 0,1 peněz, to je nic. A mohli bychom aj získat možná nějaký lepší tady lidi v nesvírat, jak to, že mají žrica. Má 0 learning, terrible, tak to je naprosto terrible, takže určitě půjdeme do dvora a všechny svoje dvořany zaslíbíme, provdáme a oženíme, tak tady ta už je, dobře. Takže místo Antonyho, počkej, tohle si vyčistíme, takže Antonyho provdáme za Jalizevu, což bude moje nová žreca, počkej, tohle ne, takhle, tak, Hrutu provdáme za Parašivu, což bude moje nová můj novej zvěd a Dalibora, tak to už můžeme tady, to už je celkem jedno, třeba za Pechnu, Diviše za, no ty máš Pech teda, tak Diviše za, tohle je Přibyslava, tak je Renos, ne, to není moc hezká Přibyslava, ne, radši tě prodáme za Stanislavu, co to bylo? Já nevím, ale je to jedno. Tak, tady náhodně nějak vybereme. Důležitější je spíš, že ty ženský potřebujeme tady si dát matrilineální, že to chceme. A chtěli bychom nějaký dobrý válečníky získat, ale tady zrovna kouka moc dobrý nejsou. Jo, hledám vysokou prowess ideálně, jo. Hele, tady Pelhřim má 10, tenhle má 13, Kochan. Tak, za Kochana tě provdáme a tu moji žiricu provdáme za nějakýho dobrýho kancléře. Ale člověče, nejlepší možný je tady ten, co už ho mám. Tak budeme ještě nějakého dalšího válečníka zkusit získat. Hruta. Tady to zrovna koukám, nějak úplně nejde. Tak za Karla. Mirča, no tak za Karla. Karel už je můj kurtýr. Žrico, co s tebou, člověče? Mě říkají, že tady your spymaster, this is you.
Tak já nevím, tak Čeněk, ten má 0. No to je teda ku zoufání. Tak počkáme, dáme tomu čas. Pustíme to a necháme to teda všecko projít. Excellent, excelentní samozřejmě, jak jinak. Takže jsme v alianci s Krakovem. Což je takový dobrý základ toho, aby jsme mohli vytvořit povstání proti Neklanovi. Co on má za vojáky? Zbrojnoše, píkaře, dobře. Hele, a dokonce bych chtěl, abych byl jeho steward neboli kancler. No to dává smysl, dobrá, přijmeme to, protože to nám přidá na prestiži. Momentálně jsme na tom s prestiží hodně bídně, protože máme nepovolané vojáky 0, minus 0,16, my prakticky ztrácíme prestiž, to je nemilé. Dobře, tak si to pustíme, pustíme si to na 4, ono není moc kam spěchat. Půjdeme půjdeme na pilgrimage. Tak, kam bychom mohli jít? Konugard za 100, do Holmgard taky za 100 a do Barladu taky za 100, tak to teda nás dá pěkně do mínusu, no nedá se nic dělat. Když pouť, tak pouť, je na čase odejít, tak. Jo, ještě bych chtěl si tady přiřadit Kurt Physician, takže to bude Jelizaveta, bude moje nová lékařka, naše dvorní, tak. Co to? Až příliš dlouho jsem snášel tvoji nedobrost, zatímco ty nás dáváš, Ježíš Kote, on někdo povstal. Slavibor z Litoměřic, kolik má? 739. A já kdybych se k němu přidal, no momento, tak já mám 430, já ještě nejsem připraven, člověče, hele, já nejsem připraven. Takže ne, postaň si sám. Já mám jiný zájmy, já chci udělat, založit svoji frakci za nezávislost, to je moje důležité povstání, to si budu šetřit. Nechám se strhnout tady nějakým litoměřickým cvokem, boha jeho. Tak, takže ztratil jsem nějaký jako spolucestovatele, za 50 můžu najmout cizí, nechci, anebo budem doufat v boží pomoc, jo. Budeme doufat v boží pomoc, už protože nechci utrácet peníze, ale hlavně protože ty peníze nemám. Tak, Barboru můžeme, jo, my budeme její strážce, tak, fajn. Vrátili jsme se zpátky, 375 pěty a jsme poutník, super věc, tak jo. Tak, takže tady nic, takže že jsme raidovaný, dobře, to mě taky nějak moc nezajímá, vrátili jsme se domů. No a nám teď nezbývá v podstatě asi než vyčkávat. Bude to takový pomalejší playthrough tohleto samozřejmě. Války uvidíte asi dost málo, ale neznamená to, že by se nic nedělo. Ta naše dcera například, ona si to jako hodně užívá, hlavně to jídlo. Takže bychom do ní nějaký ten stres napumpovali, udělali bychom jí netrpělivou. Hele, víš co, já budu doufat, že ještě nějakýho syna mi snad ta moje manželka porodí. A tak nebudeme do toho investovat stres, nebudeme se s tím trápit, prostě jaká je, taková je. Tak, moje pokladna je prázdná, úplně prázdná, že už nad jenom krysy, možná ty krysy bych mohl prodat. Tak, jak z toho ven? Čověče, takže můžeme si udělat challenge takovou a můžeme jako nějak vyhrabat někde pade. Nebo to můžeme skonsolidovat v kostelech taky. A nebo jenom tak jako si utáhnu opasky, za něco ušetřím. Hele, zkusíme to, 88% to je docela pěkný. Jo, člověče, tak to se hodí. A hele, je to tady, no fakt se to vyplatilo, počkat si. Máme syna, pojmenujem ho třeba Vratislav Ondřej, to je hezký, pojmenujeme ho, a to jsme už měli v té minulý, že jo, Raimund, pojmenujeme ho Raimund. Jestli pak něco zdědil po mamce, nezdědil, škoda, no nevadí, nedá se nic dělat, hele, tak máme dědice, to se taky počítá. A co se děje, to vypadá, že bychom mohli zaplatit za nějaký jako velký stádo krav, jo. Získáme Development Grow plus 10% v Plzni, to bychom chtěli. A nebo 81%, že to bude velký stádo krav, plus 20%. A nebo je prodám za pade.
No, hele, ale ten development já chci. Takže riskneme to. Jo! Víte co? Development, to znamená rozvoj, je rovná se peníze. Development v Praze 5, development v Plzni 3. Jo. V Římě je to 25, no dobře no. Hele, nevadí, časem bude Plzeň víc než Řím, to vám slibuju. Tak. Takže teďka bychom mohli přemýšlet, jestli by už nestálo za to rozvíjet tvůj mistrovský plán. Takže máme náš lení plán je ve válce, dobře, to ať klidně je. My máme 540 vojáků, víc už asi nikde neurveme. Budeme potřebovat co? My budeme potřebovat, my jsme chtěli adoptovat tady ještě tohleto, jo, než se úplně jako odtrhnu od toho svého lenního pána, tak budeme potřebovat udělat tohleto, a sice adoptovat feudalismus, než na to zapomenu, a to stojí 150 prestiže, a to nemáme, takže si ještě uděláme pěkně lov. Uděláme si pěkně ještě lov za prestiž, než spustíme dendé. Takže jdeme do lesa, tam jsme potkali nějaký chudáky, kteří utíkají v panice před naštvanýma vidlákama, za kterýma už ztrácím teda trpělivost. Takže získám prestiž za to, že je vyženu ze svých lovišť, ale názor v Plzni minus 30. To bychom unesli. A nebo jim dám peníze a získám za to pietu a development plus 10% na 10 let. Člověče, za to mi těch 15 asi aj stojí. Takže dáme 15 a budeme zvyšovat development. To lépe, výborně. Tak, vracíme se domů, 150 prestiže. A tyjo, tady nám to tady rabujou nějaký jako nějaký šašci. Tak jo, hele. My. Co tady dělá ten litoměřičák, člověče? Za kejkle. Počkáme, až odejde z našeho území, protože mně se nelíbí, že se mě tady pohybuje ten kníže Neklan. Já bych tady totiž pak chtěl vyvolat svoje vojsko a on by mě ho okamžitě stloukl do kuličky. Kšák, běžte pryč. Já si tady mezi tím odemknu který? Vazalové mě vůbec jako nezajímají, abych pravdu řekl, jo. Takže si dáme tady to, jo. Rychlejš stavíme. Ten důvod je spíš, že chci tady do centralizace. Tady zase, že mi roste rychlejš development. Takže to by jsem určitě chtěl jet. A no, běž pryč, tak. A já myslím, že to můžeme spustit. Frakce proti tvému pánovi. Máme 62%, ale máme mocné spojence. Budeme na to potřebovat prestiž, aby jsme je zavolali do akce. To by mělo stačit. Pojďme do toho. Vyvoláme své požadavky. Mému vazalovi, tvůj trapný pokus mě vydírat neuspěje. No, to si povíme, panáčku, to si povíme. Takže, pauzneme to a teďka je ten správný čas, kdy musíme uvést do chodu můj grandiózní plán. Takže, první plán je úplně jednoduchý. Povoláme si na pomoc, já jsem si neskontroloval, jestli ho není ve válce. Dobrý, není ve válce. Protože kdyby byl ve válce, tak by taky nemusel přijít. Takže povoláme do zbraně svého kámoše odkud on to byl vlastně. Krakov, jasně, svého kámoše z Krakova, dobře. A teď, hned co to přijme? Doufám, že to přijme. Jo, dobrý, přijme to. Hned co to přijme, tak my uděláme takovou kličku, mega kličku a my se staneme katolíky. Za 255, já doufám, že to půjde, když budeme katolíci. Takže. Moje rozhodnutí stát se katolíkem, jasné, jasné, přišli nějaký kněží, conduct their rites, takže něco s řitěma, jasný, sláva Bohu, tak, blá, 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 OK. OK, good. Zajímavý, že? Jak to, že tady v té válce jsem taky? Jo, aha, jasně, chápu.
To jsem, protože můj v lení pár dní, to mě nezajímá. Teďka mě zajímá, jestli to, jo, jde to, uf. Myslím, lék, jestli nebude trošku problém právě v té rozdílné víře, ale není v tom problém. Takže za 150 prestiže to mám, budeme adoptovat feudalismus. Boom. Long live Plzeň. Nová éra. Tak, a to mi tady totiž kompletně změnilo můj tribal hold, neboli kmenový úkryt, na hrad. To by mě mohlo teoreticky, člověče, co tady máme. Growth plus 5 plus 20, development 3, jak nám to roste rychle. Tyjo, podívej se na ty bonusy. Existing development minus 0,5. No, máme to nízký, ale máme tam, hele, máme tam plus 20% za stádo, za to, že jsme pomohli vidlákům, máme tady nějaký mince, ani někde jsme to vzali, super, tyjo, to poleze úplně fofa rychle, už se na to těším. Ale teďka bychom se spíš měli zajímat o to, kde je ten můj spojenec. A už jde, výborně. Počkáme na něj chvíli, než sem dojde, než si tady udělám vojsko. Já mám jenom 207 vojáků, to je nějaký bordel, ne? Myslím, že mám víc. Tak, pojď ke mně, pojď. Tak, race all here, 512, no, to už by šlo. Tak, pojďme dobít Prahu. Voilà. Platím za válku. Války jsou drahé. A moje pokladna rychle se vyprazňuje. Měl bych se nad tím zamyslet. Takže, buď to teda jako můžu zvednout daně, ale tím bychom uškodili tomu developmentu, to nechceme. A nebo to zkusím někde seříznout a tím bychom mohli zlevnit si armádu, anebo taky no, čoveče. Asi to zahraju do autu a ztratím trochu stresu. Tak, fajn. Tyjo, že bych dobil Prahu. Ukáž. Za 21 měsíců, ojč, to potrvá věčnost. Nemám nějakého lepšího. Nemám takového toho dobývacího rytířa. No, co se dá dělat? No, tak to hold chvíli potrvá. Tak, ta moje holka je netrpělivá, dobře, to klidně vejít může. Tak, a my si to tady zrychlíme, protože myslím si, že tady opravdu nemusíme čekat dlouho na tu Prahu. Počkat, jsem to zrychlil možná až moc rychle. Jo, líš, jo, vyhrál to proti těm Litoměřicům. Fajn. A co je tohle? Jsem překvapen, moje žena v mojí studovně, vypadá to, že je naštvaná, že Diviš je naštvaný na Kristýnu. Tak, dobře. Vypadá to, že moje žena je naštvaná na Diviše teda, abych to upřesnil. Co ta moje žena vlastně už, jo, ona je vlastně teď katolická. Aj, ta krajita, teď tak na to koukám, já bych měl ty svoje dvořany pěkně jako, no, oni mě teď nemají rádi, já jsem přišel na ten katolicismus. To se časem srovná. Doufejme. Takže můžu ho buď vyhodit, že bude zítra už pryč. Ale proč? Jako já ho nechci vyhazovat, já ho chci. Myslím si, že tohle je trošku jako přehnala drahá, ale bude mě to stát prestiž, což je nemilé. A nebo vůbec mi o tom neříkej, vůbec mi o tom neříkej. Tyjo, 38%, 61%, že se něco stane. No nic, no, jak je to nemilý, ale připraví nás to o trošičku tý prestiže, ale radši pojedem pomalu. Já bych nerád, aby mě tady ten frajer dobil, co nevím, že se mi nesnaží dobít tu Plzeň, jako jo. Kolik mě tady ještě zbývá, že to je ještě na půl roku. Ty brďo, to tam schníju dřív, než se něco stane. Tak, pojďme to urychlit teda. A jestli nic neděje, tak. Hele, jsi těhotná. Jo, buď. Já bych možná mohl, když nad tím tak vlastně přemýšlím. Já mám tady schéma, jo. Že bych si mohl někoho naklonit. Třeba z té svý rady. Tady, hele, svýho biskupa bych si mohl naklonit. To se hodí, protože on mě takhle nepodporuje, ne? Nebo jo? Nevím přesně. Hele, nic, dobili jsme Prahu. 19 peněz jsme z toho urvali, ale kolik máme? 77%, takže potřebovali bychom ideálně ještě nějakou tu bitvičku, kdyby šla naším směrem. Tak. Možná budeme ještě muset něco dobít. Ne, nemusíme, výborně. Tak, 100%. Získáte nezávislost na vévodu Neklanovi. Šup. 150 prestiže, jsme nezávislí. Ty brďo, jsme nezávislí. Huh.
To bylo docela rychlý, co? Ta Plzeň tady vypadá skoro jak ty Čechy, to se mi nelíbí, nejde to nějak spravit? Titul upravit. Titul Plzeň, že bychom přejmenovali Plzeň? To už bylo docela prostý, co? Ne, my si jenom změníme barvičku toho území na nějakou pěknou zelenou. Tak, dáme si to zase tady finsky, tak. Ukáž, no to je mnohem hezčí, to je mnohem hezčí. Výborně, skvělá práce, takže máme příjem 1,8, 236 levy, nic moc. Máme nějakého toho spojence, co ty Frankové tady vedle nás, 2300. Tě otázka, jestli by se nám nevyplatilo udělat tohleto, jo? Že bychom jakoby nabídli, že se stanem vazalem, ty vado, ale stálo by nás to spoustu stresu, tady toho krále Ludvíka, asi, bojím se trošku, jestli tady na mě nevyhlásí válku, ale když jsem se teď stal katolíkem a dokonce se mi povedlo aj Plzeň strhnout sebou takhle rychle, jo, no fakt, že jo, tak to není úplně jako, to nejsem pro něj zajímavý, podle mě už, a teď mě tak napadlo, kde je ten kněz tady. Já, jo, vlastně asi nakláním svýho kněze, ale papeže bych si měl naklonit, protože to mi potom odemkne možnost, že ho můžu žádat o peníze. Ty vado, koupím tady toho šmejda. Je to teprve začátek. Co myslíte, měl bych se stát vazalem, nebo bych měl zkusit to solo? Těžká rozhodnutí. Děkuji vám za pozornost. Napište mi do komentáře. Čau.